přátelé, já vás zdravím. Tak tohle jsou hovězí líčka s bramborovým pyré. A já to musím ochutnat, že jo? Ale to je hrozně dobrý. Věříte mi to? Ale já bych to jinak neříkal. Já jsem i Pol Reicha zkritizoval, když neměl dobrou svíčkovou. Takže jako, já nelžu. Na tohle to je fakt strašně dobrý. Já vám to ještě takhle ofilmuju, protože já jdu jíst. Tohle je fakt strašně dobrý. A že tady vozí jídlo a pivo robot, to už jsem vám říkal, že jo? Abych se neopakoval. Takže zdravím vás s Vlašimi, z mini pivovaru a restaurace na vývoji. A jdu jíst. Hovězí líčka jsou hovězí líčka. Tak se mějte krásně. A čau.